tím, jak se to přibližuje, vole, ty stanoviště. Taky víš hovno, že? No, vím taky hovno. Ještě bych si musel dát oči. Oči jsem si zaklíkal v kancu. Tady to jde, vole, vidět, až kdo přiblížit, vole, ale nevím, kudy. Nějakého mladého kluka. Z těch kluků. Budou určitě vědět. Kde jsou dva, tři, já se zeptám. No, těch velkých kluků se zeptám, jestli to má rozumí, vole. Dokážeš to přiblížit i ty vzdálené stanoviště? Na mobilu bych to zvládl, ale já to nejím. No, ale ještě další kurva horší jak já, vole. Nastavení záznamu, no, možná? Je to asi těžko. A nešlo by to jenom takhle, jako? No, to není mobil, vole. No, já vím, že ne. Nahrávat do zahrávata, ale. To vím, jako. To zase nejsem blbý, ale nedokážu to přiblížit. Ještě očky dám. Možná tím? Jo? Vidíš to, vole, teď tím, že jsi vyšší jak já.
zelený. To je super, víš, že tu dají čaj. Už aspoň dvě školky kurady přišly. Hlavně přidali, já si myslím, že přijde ještě Šišková. Myslím, že ještě tak 20 děcek přijde. Ukaži si děl, že se ty děcka ty mají šikovné ještě. Jo, děcka jsou šikovné. Ukaži, že teda se stydí jako takhle, že... Tak jak to jde děckám? Dobrý. Já jsem se chtěl akorát zeptat, budete mít potom k dispozici nějaké náborové letáčky? Určitě, všechno. Já vám pak rozdám i s bombonama, dětskám pamětní. Jako klidně si toho vezmu víc, protože my jsme vzali jenom kus, jo, děti. A ať to leží ve školce, rodiče si to přeberou. A... Já si nějakou trhnu. Počítají z školy, že někdo přijde, ne? Ty školy nepřijde podle mě někdo. Já pochybuji, že bych řídit dál jako na ty hodinu nebo na půl hodinu. Ale dál, mě bych chtěla učitovat, si to vyřídit. Třeba přijde překvapení třeba, ne? Úplně všecko? Úplně všechno jsme vzhledy. Teda. A budete všetci, já mám prosbu. Jestli se postavíte k tomu měsícu nábor, až tam pak. Jo. A dám něco teda vám a tím dáte potom děte na škole. Jo. Vůbec to chce ještě objednit. Tak mi to, oni tam jsou ještě tam, vidím, tak já půjdu za něma a pak jim řeknu. Ať... Jo, tam máš mě fotku jenom a... Jdem. Thank you.